Ahoj a vítejte u prvního středečního vysílání Hry TV. Tak, sníh už sice slezl, ale i přesto bychom před Vánoci měli pamatovat na zvířátka, protože i ona si zaslouží péči a lásku, stejně jako lidé. A proto jsme se rozhodli, že do dnešního programu zařadíme hru The Hunter Call of the Wild, který mimochodem jako sdílí část názvu s jednou z nejlepších her letošního roku. Nevím, jestli to jako autoři úplně zamýšleli se takhle přiblížit Zeldě, ale nebojte se, není to vůbec nic jako Zelda. My tady nebudeme ty zvířata totiž vařit, že jo? Takže... Přesně tak, to až to se děje mimo obrazovku. My je tady budeme stopovat, pozorovat a samozřejmě lovit. David tuto hru zkoušel včera. Zkoušel je správný slovo, předevčírem dokonce. Předevčírem. A jaký to bylo? Jaký jsi měl první dojmy? No, ulovil jsem první vysokou, druhou vysokou a pak jsem začal smrdět a prostě oni ode mě zdrhali. Jak vidíte, tak z Davida se stal skutečně odborník, protože už používá termíny jako vysoká a smrdět, takže si myslím, že se máte rozhodně na co těšit. Jinak my samozřejmě jsme k této hře přistoupili poměrně vědecky, protože a jsme velice vhodnými kandidáty na to, abychom jí hráli, protože Davidův prastrýc byl myslivec a moje babička byla myslivec, takže to máme tak říkajíc v krvi. Každopádně vítáme vás všechny na chatu. Doufáme, že si to společně užijem, že se nám podaří něco ulovit a že snížíme stavy zvěře v lesích. Tak, si myslím, že nás můžu přepnout do hry. Teď jste viděli Davidovo heslo, jsou to 4 hvězdičky. Tak, tak. No, medvěda asi neulovíme. No, tak bylo by to super. Já doufám, medvěd uloví nás. Já doufám, že se nám to povede. My jsme to tady, jak říkám, zkoušeli chvíli, nebo dneska dopoledne. A musím říct, že ta hra nabízí spoustu jako vyžití a taky jako gadgetů. Jeden z mých oblíbených je vábnička, kterou doufám, že tady v průběhu vysílání budeme extenzivně využívat. Pořád. Máte se rozhodně na co těšit, protože... Protože jsme si toho užili už předtím, tak teď to chceme převést na vás. No ale... nicméně, abychom navodili ještě vánoční atmosféru, tak já tady otevřu svoji dnešní svačinku, což je pixla s cukrovým, kterou jsem přinesl na dnešní natáčení redakční části Invaze. Možná nic nezbyde, ale... Asi nic nezbyde, čekaj, že já tady... Je to super. Tak, já myslím, že můžeme začít. No rád, chceš taky? Nechceš. Tak. Tak nic. Tak, začneme novou hru. Můžeme si tady zvolit vidíš, pohlaví? Už tady, je ta, už tady jsou ty rezervace. Tak to nechápu, jak, to, jak je to. Protože když jsme to zkoušeli předtím, možná to nebylo doinstalovaný třeba. Možná. V každém případě samozřejmě jsme mysli v kině. Mm-hmm. Protože prostě kdo jiný. Chceš si vybrat specifickou... Ne, vyber, co chceš. To Davide, kdybys věděl, a aspoň rezervaci chceš vybrat? No tak dej tu druhou, kterou jsme ještě neviděli. To jsem neviděl ani já. Dobře. Dobrý, kdyby jsem věděl, jak je to dobrý, věřím, no. Tak já to vidím, jak je to dobrý, já jsem to ještě jako necítil, jak je to dobrý. Chceš? Ale ne, dobře, já už jsem jako měl jednu, ale... Chceš? Ne, necháme si já to. Já jsem si to myslel. Necháme si to až na tu invazi. Jo. Nicméně, za tou hrou stojí Expensive Worlds, studio, který není úplně známý, ale je to taková menší odnož Avalanche studia, totiž studia, který tvoří třeba série Just Cause, takže teoreticky ta hra má za sebou celá slušný zázemí. A nevypadá úplně špatně, ani po grafické stránce, ani po žádné jiné stránce. Dal bys si? Co, jako tady mám dělat jako, a ty budeš jako, nasled. Ano, je to poprvé, co jsme tady... Ale to nás moc nezajímá, my chceme už tu pušku. To vypadá strašně podobně jako ta první oblast, kterou jsme viděli. Tam je taky rozhled navdáli. Těch je tady víc, těch rozhledů je tady určitě víc, ale uvidíme, jestli nás ta hra opět provede nějakým základním tutoriálem. Bude takový rozvážný, pomalý, nebo naopak zbysilý a rychlý, to záleží, protože, jak už jsi správně prozradil,
buď můžeme to vzít tak jako klasický akční hry, anebo tady můžeme předvedit. No, Host 209. Myslivosti. Host 209 se nás ptá, co se v té hře dělá? A to je, si myslím, jako ideální otázka, abychom to tak jako vykopnuli, protože tohleto je poměrně, z toho, co jsme jako měli možnost zaregistrovat, realistický simulátor lovu. Tak. Čili nemůžete očekávat, že se tady setkáte s plamenomety, raketomety, granátomety a podobnými dalšími mety. Hlavní náplní... Hele, teda... tohle ten si nás úplně nevšímá, tak ho asi rovnou odpravíme. Jo, normálně střel. Protože by to mohlo být první... nebo jaký... Střel ho do hlavy. To poslední, co tady taky uděláme, jo. Protože první vždycky hned u vás se takhle někde objeví nějaká zvěř, tenhle ten byl teda hodně jako odvážný, protože tady les kolem toho stromu, já jsem viděl ty stopy, jak jsem si říkal, cože, kam tam je koles. Ale... Davide, pěkný. Myslím si, že na to, že uplynulo teprve pár minut, tak výborn. Tak, získal jsi z toho celou řadu materiálů. Crafting tady teda není, ale i tak se můžeš radovat. Tak, tohle to odklikneme. Co všechno ta hra umožňuje, respektive jak moc je obsáhla, si ukážem asi za chvíli. Nejdřív si ukážem taky to základní. Když někdo se ptal, o čem to je, to teda olovení, jasně, to by asi člověk neřekl. Ale tu zvěř je potřeba nějakým způsobem vystopovat. K tomu sloužily tady ty stopy, které jsem viděl předtím právě, které nás vedly kolem toho stromu. Ale zároveň čas od času je tady vidět, prostě možná by si mohl dát pryč naší žádnou, nebo třeba do prostředka, protože vpravo nahoře je čas od času vidět právě ty informace, třeba jak je ta stopa čerstvá. Teď jsme totiž viděli, že nějaká zvěř, tamhle někde v těch kopcích, o nás buď ví, nebo volá. Nebo naopak vydává prostě zvuky, že chce se třeba pářit. Tenhle ten nás evidentně ví, takže varuje, teda vysílá nějaký varovný. Jak poznáme, že se s náma chtějí pářit? No je to napsaný, že jo? Dobře. Prostě je třeba meeting call. Tak, zároveň, jak už nám tady i náš průvodce říká, to, kudy lezem, vydává nějaký zvuky. Všechny ty potřebné informace jsou vpravo dole, pod nábojema a naším zdravím. To znamená, je tam náš srdeční tep, který se samozřejmě zvyšuje s tím, jak my rychle běháme, nebo eventuálně, jak dlouho máš zdržený dech, když třeba míříš. Zároveň tam je to, jak seš dobře vidět. To je ten prostřední ukazatel, teď je vidět, že jako to je, prostě si nedáváme úplně pozor. Takže zase to zvíře. A já bych skoro řekl, že to zvíře je docela blízko. Hele, tamhle jsou ty krásky. Skvěl ty bláho, tak snižujeme ocen. Stavy. Nevím, jestli jsem se trefil. Ukáž? Ne. Ale jo, asi jo. Možná, že zemřel. Tak, akorát, že já jsem trochu, jako, mám v sobě adrenalin, takže myslím, že to nebylo úplně... To je v pořádku, ale tady ty zvěřiny je teda trochu víc než to, protože takový to stádo jsem viděl vůbec poprvé, takže to je hrozně fajn. Tak, doběhneme se tam podívat nahoru. No a takže kromě toho, že teda máme nějaký naše úroveň, nějakou úroveň adrenalinu, nebo prostě možná vyčerpání, či prostě jak to nazvat, a toho, jak nás ta zvěř vnímá po vizuální stránce, taky vydáváme nějaký zvuk, to je ten ukazatel vpravo, když běháš nějakým křoví, tak prostě slyšíš, že to je, prostě vydáváš šustí to a všechno, takže i na to je potřeba brát zřetel. A taky je potřeba brát zřetel na to, kam fouká vítr. Ten fouká v tuhle chvíli za nás, teď na jich. A tam jsou naše pachy. Tak, tady něco jsem slyšel. Teď můžeš prozkoumat stopy. To můžu. Možná, že nás dovedou k hovínkám. Vidím, že stopy... vedou tady nahoru. Otázka je, jak jsou čerství, protože to jsou ty, jak tady předtím se procházeli. Já už jsem... a tady jsem někde vyplašil, takže už tady cválili nebo utíkali někam pryč, takže tady už asi nic. Ale jdem se podívat, protože tady někde by měla být ten náš zasažený jelet, nebo co jsem tak, to teda stejný. Já se tady podívám do chatu, protože už tady padla celá řada otázek. Tak, Hansen podotýká, že by to chtělo zpomalen záběr jako ze Sniper Elite. To by se mi rozhodně líbilo. To myslím, že jako by stálo za to. I s tím rentgenovým záběrem prostě. Tak. Ghost 627 by si přál, aby si předvedl nějaké páření, tak doufám, že na to dojde. No, kdo ví. No, Davide, já už budu hodnej, vem si. Ještě to zase někdo říká, viď, že jsi tam je zlej. Taky dobrý. Jsem slepoval já.
Já nevím kam, nevím kde. Tady jsou všude stopy. Tady jsou samozřejmě i... A tak vyndej tu, vyndej... No já hledám tu mrtvolu, že jo, protože jsem si ji chtěl jako zapsat, ale... Jsi si jistý, že jako tam nějaká... No nejsem si úplně jistý, ale tak ty když je zasáhneš, tak to neznamená hlavna. Tak to neznamená, že... Povkomej tady bobky. No a vzhledem k tomu, že teď tady v blízkém okolí sní, tak bychom se mohli pokusit nalákat. Ty furt chceš jenom lákat. No dobře, jak je nebudeme lákat. Ne, budeme lákat samozřejmě, já jsem tak nebudu hledat tu mrtvolu, já jsem jenom chtěl říct, že ve chvíli, kdy teda někoho trefím, tak on nemusí zemřít hned, ale může třeba někam odcválat a tam prostě lehnout a skonat, protože prostě pobehne svým. Jenom bych se chtěl zeptat, jestli je v našem chatu nějaký myslivec, tak nám prosím nás dejte vědět, jestli zvěř taky cválá. A jestli koná, třeba jako skoná, nebo tak. Ne, Pavel Bělobrádek by ti řekl, že chcípne. Já si tak myslím, že to je správná terminologie. Vidíš, že tady teda ty zvířata taky nějakým způsobem mají místa, které ty můžeš najít, jsou to různý napajedla, nebo třeba něco, kam oni ulehají ke spánku, což se nám v tuhle chvíli teda úplně... Můžeme se připlížit ke spící zvěři a za pomocí nože vybít celou jednu populaci. Já nevím, jak jsem říkal, jak já jsem viděl všeho všude asi tak doma dvě srnky, takže bohužel. Tak, Filipa Kupra by zajímalo, jestli je ve hře i nastavení obtížnosti, protože už z těch pár minut se mu zdá, že... By to chtěl něco lehčího? Ne, že nás ta hra příliš vede za ručičku. No, nevím, ale nepřijde mi, že by nás úplně vedla za ručičku. Jasně, tak jako ona má docela dost těch, nápověd, těch prvků prostě uživatelského rozhraní. Na druhou stranu si neumím moc dobře představit, jak by to šlo bez nich. Prostě to, že se teda můžeš takhle nějak jako dívat na stopy a... Slyšet to jejich volání s názorněním. Hele, máš určitě pravdu, že si je zavoláme. Já jenom hledám nějaké místo, abych je dobře viděl přicházet. Protože ty je budeš potom volat a oni k tobě budou samozřejmě někudy. Já je budu volat. Můžeš, já tě úplně přijám, protože ty jsi evidentně úspěšnější lovec. Ježíš, odkud zase? Oni jsou někde za mnou. Tak úspěšnější lovec, já jsem skolil dvě srny, nebo co to bylo. No, jsme na tom stejně, já teda teď mám třetí, ale ten, protože to byla prostě hned přede mnou. Takže nevadí. No hele, můžeme se podívat dalekohledem. Nicméně tam myslím, že asi jen tak neuvidíme v tuhle chvíli, můžeme si je potom třeba nějakým způsobem tagnout, ale nikdy nikoho nevidím, pak vyrazí mě určitě nahoru na rozhlednu, ale protože jsou někde kolem nás. Tohle zkusit. Ne, vem tu druhou, to je lepší, to zní jako nadržená laň. Dobře. Tak kde jste, jeleni? Jsem tady celá spocená a připravená. Já to ještě lehnu, abych byl ještě nenápadnější. Hele, vidíš? Někde mě viděl, parchant. No protože tamhle, už... Tamhle, já ho vidím. Jo. Já ho vidím, kde, kde jsem ho viděl. Prochází se mlázím. Tam bylo zvíře. No jasně. Já mám pocit, že jsem ho trefil normálně. Fakt? Tak rychle za ním. Doufám, že tam jako minule najdeme jenom hromádku bobků z toho, jak jsme ho vyděsili. Kde je ten parchant? Ty krásný. Já ti to říkám, tady jsou bez tak jenom ty hovínka. A dej si ne, tam. Počkej, budu si dávat za úspěšný zabití. Jsi nám tadyhle čokoládovou kouli, ta je taky skvělá. OK, ale vypadá to, že teda přišel jako na zavolání. To je prostě nejlepší zvuk. To si musím dát jako vyzvánění. Nebo jako budí. Nebo jako se prodávají takový ty vtipný zvonečky jako zavolání k sexu, prostě tak něco. Ne. Dave, se by zajímalo, jestli je tam možnost kooperativního hraní? Nevím přímě, myslím si, že ne, nebo někde jsem tam neviděl jsem tam nic, jak mu dělat, nebo tak, ale nerad bych... Či jak teď už o nás musí vědět celý... No a možná zdrhnul tak daleko, že nás neslyší, že jo? Já nevím, kam zdrhnul, já teda měl pocit, že jsem ho fakt docela dobře trefil, ale... Pojďme na tu rozhlednu. Ježiš, no dobře. A cestou pořád lákej. Ale tak to nemá cenu, že jo, protože...
Ježíš Mariano, tak jestli jsme něco úspěšně přilákali, tak je to zase pryč. No, takhle se to dělá, blbý zvířata, prostě je vyděsíš, ale když pak zase vytáhneš vábničku, jak oni se otočejí na útěku a řeknou si, tam asi je něco super. Tak, kole je super, nová věc, která podle mě v té první mapě nebyla, nebo alespoň to jsem viděl. Máme se napadlat feromony, to tady určitě je nějaký takovýhle věc, jsou tady třeba i různý spray, který potom mají zamaskovat takový plach a takovýhle věci. Vindej něco takovýho. No, ale to jako myslím si, že v tuhle chvíli nemám, nebo pak se můžeme podívat do inventáře, co teda všechno jako mám nebo nemám. Ale myslím si, že to kupuju právě až potom, co zabiju teda nějaký ty. Hele, tak daleko jsem pak nešel, protože já jsem jich nezabil tolik, jo. Ježiš, tohle je úplně skvělý, tady skvělý místo, že jo. Hele, kde? No, tak, ty Filipu, krása. Prostě... Co? Medvěd. Fakt? No, ježišmarja, výborně. Ale on... Filipku prostě ptá, jestli ve hře funguje vítr, funguje to ta, funguje. Ten zelený ale nevím, jestli... Ano, písek. Ale nevím, jestli funguje jako v rámci toho, jak mířím třeba, nebo jak střílem. Já myslím, že asi jo, ne, teď ta no, hra je docela realistická. Možná, nebyla to vábni... Není to náhodou vábnička na medvědy? Ne, ne. A, já jsem tady to láděl. No ale tak to je jasný, já vidím ty stopy, kam vedou, že jo, tady prostě teda, nejdu nahoru, vidíš to, že tady... Je to medvědí stopa? No tak... Jo, tak to vypadá jako brutální medvědí to. No, jasný. Právě, teď se z toho poslal. No, to má, jak se vystřelil. Jo, happy, myslím, že to je happy, který to změní, ta vápnička je fakt úplně přesně jak stržů, to je pravda, vůbec bych si na to nespomněl, ale to je rozhodně dobrá připomínka. Kde je ten medvěd, sakra? On teďkon teda cítí tu naši stopu, že jo, protože jdeme jako po větru. Takže jde pořád jako po nás. No já teda mám takže pocit, když se teď otočíš, že... tak tam bude. Já mám teda pocit, že i medvěd je jako plachý zvíře, který teda spíš jako zdrhá. Jo. Ty kráso. Slyšel jsi to? Nevím. Zkus ještě trochu zavábit. Děláš si rád, že myslíš, že tak mírně... Ghosta 627 zajímá, jestli nás medvěd může zabít. Nevíme, ale myslím si, že to velice brzo zjistíme. Asi může, protože máme tady ten, že jo, máme tady ukazatel zdraví. Tak, Šotky se by zajímalo, jestli není lepší lov ve Far Cry, protože kolikrát tady ulovíš orla. Tak já myslím, že tohle je okay, trošku jako realističtější zážitek. Navíc tady si nemůžeš ze žraloka udělat peněženku, takže... Já myslím, že ten normální medvěd, on to byl kámen. Jsem trochu paranoid. Takže je to realistický, protože všichni víme, tak. Kolikrát myslivci prostě zabíjejí ty lidi, kteří se jako procházejí po lese, že? A no pak jasný. Tvrdí, že si mysleli, že to je jelen. No, David ale... by to tady úplně klidně napral do kamene s tím, že je to medvěd. Ale jak jako nalákat toho medvěda, že jo? Já ho chci. Prostě tohle to není řešení pro ně. Proč by přišel na volání prostě srnky? Ty, jako nežere srnky, ne? A co by žral medvěd? Jasně, že žere srnky. Třeba lososy nebo něco. Ty jsi nikdy... Víš tady někde lososy? Nevím. Co má dělat prostě, když tam nejsou lososy? Je vidět, že jsme se sešli jako ti správní. Hele, tady zase nějaký místo, kde oni asi... Kam laně chodí pít? Ne, tady chodí právě žrál, vidíš? Medvěd tady chodí žrál. Co by tady asi žrál, jako srnky? Tady ten, tamhle nějaký ten, no, to je teď bod zájmu. No to je ten bod toho, že ty sem chodíš žrál, že jo? Ale on sem chodí v určitou dobu, takže já bych na něj mohl teoreticky počíhat. A není tady někde posed? Ne, tady je ta rozhledna. Ty pak můžeš mít různý stany, jako ta hra je strašně v tomto obsahu. My se dostaneme jenom fakt k malinký části. Já možná, než abych tady fakt bloudil, tak půjdu nahoru ještě na ten tenet, se porozdílím po okolí. A pak si vyjde místo, kde teda ulovíme všechny, ale... Jdeš do stromu. No a šel jsem správně sem, protože tam je tam furt ten medvěd. Akorát, že takhle, já jsem přesně takhle jsem stopoval asi hodinu prostě nějaký srnky doma. Prostě tam jsem ani neviděl. Větev. No, jsi taky dobrý, prostě jak bys stříhal po větvi. Ne, no, to je prostě... Jako v tomhle tom chceš vidět, že jo? To je problém. No padla trochu mlha, se mi zdá. Jo. Ty efekty toho počasí jako jsou docela hezký. Začíná pršet, ale. A ani ta hra vůbec nevypadá špatně. Hrajeme teda verzi pro PlayStation 4. Pro. Ano. Ale nevím, jestli z toho ta hra nějak... Johnny Ritzpis říká, že u zvěře se říká, že zhasne. A nevím, jestli je to jako Pavel Bělobrádek approved, ale budeme doufat. Ano. Jsou...
Ano, jsou ve hře Pumy, nevím. Ta druhá lokace byla evropská, tam Pumy určitě nejsou, ale... Ale další otázka je, jestli jsou ve hře Klíšťata. To je, bylo taky zajímavý. Tak další myslivecký moudro je, že se míří na komoru a ne na hlavu. Ale... My co lepíme nejčastěji nějaký nácky, prostě míříme jako většinou na hlavu. Já neříkám, že to je správně, ale... Neříkám ani, že si budeme mít největší úspěch, ale to... Navíc my tady jako nelobíme trofeje, že jo? No, prostě jde o fragy. Přesně. Tak by prostě měl být nějaký počítadlo, který to jenom budou. Depík nám radí, že nemáme zatím zvířetem utíkat. Já ty. Tohle to je teda nějaká jako... oblast, kde se můžeme pohybovat. Je teda fakt mega velká, jo. Prostě... Obsahuje jezera, kde možná jsou ty lososy. No, taky. Nicméně, jsou tady i jednotlivý mise, který můžeme plnit, nebo respektive jako zase prostě ulov tohle tamto. Je tady ten inventář, o kterém jsem mluvil. Zbraně, vábničky a dalekohledy. Nicméně si myslím, že časem, dřív nebo později, jako jich bude víc. Jsou tady i nějaký skilly. Nevím, do jaký míry tu hru usnadňují nebo zlepšují, protože jsem v tuhle chvíli neměl ani jeden. Teď už teda jeden máme, ale počkáme si třeba na dva nebo něco, až je využijem. I perky jsou tady, tady všechno, kodex. Ano, kodex správného lovce. Obsahuješ nějaký ty informace právě o té zvěři a tak. Ne, já jsem ještě nic neulovil. Ježišmarja, to ne, se taky může stát, že neulovíš jako no, tak celou dobu. Prostě To vynahradím u příštího vysílání třeba, nebo u invaze. Za každou hru, o který vás přesvědčím, že tam patří, tak... Já bych to jako neriskoval, protože... Protože nezbyde. Třeba košičky už pomalu mizej. Redian říká, že je to takový živější Firewatch. Má pravdu, no. Tak minimálně ta věž. Sice v ní asi nemáme želvu, ale... Tak jo, tak musíme nechat nějakou stopu, já chápu, že teď... Ale já myslím, že fakt jako moc běháme, že by se směl skrýt v mlází. Já chci najít jenom stopu, jo, já pak klidně jako zpomalím, ale přijde mi, že... Trapný Kivy říká, že by bylo dobrý slyšet mouchy a hovada. Si myslím, že minimálně dvě hovada teď Trapný Kivy slyší, takže... Dvě trapný hovada třeba. to taky. Tak musíme najít nějakou stopu a pak ti to asi pak přijám, protože jsi nějaký prostě lepší lovec. No. Prostě první... To je tím, že to je těma genama od babičky, že jo? Prastrejda to už je jako přes koleno. No jasně, no. Hele. No, ty teda jako... Nebyly úplně v klidu, takže si myslím, že za nima furt můžu ještě trochu jako zrychlit. Ale tady už třeba, kdo ví. Protože zase, když půjdu takhle jako skrčen, to tady budeme fakt prostě hodinu, jo. Já můžu zkusit teda samozřejmě přilákat. Hele, ještě se můžeme mrknout do toho, inventáře, protože tady jsou teda ty vápničky. Tato je... Čekaj, já dám pryč naší kameru. Klidně můžeš, ale tady to vidíš, prostě, že to, že tato láká hlavně nějaký ty rou, prostě ty jeleny, ale tato je... No, jasně, to je zvuk laně. No. Takže spíš asi tuhle, tu druhou. Možná teda záleží, co chceme lovit. Tak. X-Mafia se zajímá, jestli na sebe můžeš napatlat bláto jako maskování, ale tohle to není predátor, tohle to je prostě lovení zvěře. To by mě mimochodem zajímalo, jestli v tom DLCčku pro Wildlands můžeš to na sebe napatlat bláto. To by byla velká chyba. Musíme vyzkoušet. Kdyby to nešlo. Tak pojďte. Puťa. Ale teď jsem tady prostě jak pěs na ochry, mě uvidějí, že jo? Když teda... Počkej, stojíš mi tady na sluchátkách. Sorry. A? Bobky? Hele, čerstvý. Dobře, pojďte. Kde jste? Puťa. Simulátor prostě používání vábničky. Mám pocit, že jsem docela i hlasitý tím, jak se pohybuju možná. No, bylo... zkus se tady schovat za strom. Dobře, lehnout. To je taky jak PUBG, jo. Lehnout u stromu do stínu a čekat.
Oni mi odpovědi, když mě slyšejí a cítí jako bezpečí nebo něco a nevidějí mě, tak bych měl tady zaregistrovat teda jako jejich volání, ale... A tam jsou totiž další stopy, takže a vedou tamhle, že já si myslím, že oni jsou ještě tady někde za tím tím. Kdyby to někdo sledoval bez zvuku, tak by mu přišlo, že jsme se zbláznili chodit po lese a sypat na zem krmení pro rybičky. Ale jde za mnou? No jasně. No, to jsem zase prostě podělal, já jsem zůstal na to. Ty stopy mě prostě zase zmátly. No dobře, tak jo. To je vilnej jelen, který prostě dostal zálusk na laň a teď... A teď jsme ho odehnali. No jo, ale on podle něj jako teď on zdrhnul, že jo? Jako se rozeběhnul prostě někam jako odběh. A teď nevím, jestli si jak mám třeba přeběhnout. Hele, tamhle, já hodím. Skvělý, ustřel mu hlavu. Ty vole, on je za stromem, to je mazaný jelen. Ne, tak to je laň. Počkej, takže na volání nadržen laně odpověděla další laň? Ne, to bylo i na samičky a samice. Normálně jako na to. Tam. Dobře. Ježíš, ale to je teda... To je hrozný, to jo. Zkus si lehnout, jestli mu to třeba jako nepomůže. Ty, a teď se normálně jako... No, teď ti odejde. Já tady nejsem. Nebo naopak, bych tady jakože já tady jsem. No. Dobře. Já něco slyším. Já taky. Ty mám z toho docela strach dokonce. Tadyhle to je úplně vedle nás? Ne, tak to se nám vzal. Odběhla, viděla nás. Ty mraz. Byla ten někde na tom kopci? Byl zase někdo jiný? Co je? Chci si je udělat přijde? Ne, já se prostě směju tomu zvuku, to je úplně boží. Ne, já skoro si zabil tou. Ne, nezabil, Lání. Ještě ne. Ne. Ty krás, tak to byl podle někdo jiný teda než tamten. Jsme dobře s větrem, protože ten teda jako nám teďko hraje do karet. Fouká na druhou stranu. Nás nesmí samozřejmě jako vidět, že to je takový problém, ale nejdřív musíme vidět my je. Jako přes tyhle ty stromy nemám šanci prostě zahlídnout. By musel být Petr ode mě. Proto se ptám, jestli je tam někde posed. No, těch jsem moc neviděl upřímně, já jsem viděl teda... Prý děláme zoufalýho jela, na co si tři se stále. Tady nejsem tak špatný. Prostě ten film Drž hubu je neuvěřitelně populární, že třeba Nightmare teď taky přišel a říká, že nevěděl, že je zpracovaná hra na motivy filmu jako s Gerardem Depardieu. To je úplně výborný film prostě. Vypadáš jako furiozo. Ježíš, kde jste? Dobře, to si vytahovat zatím nebudu. Jsme tady dva. A? Ale někde, ne, ale ten no, varuje. Ale někde tam je. Teď teda samozřejmě si zdrhnul nebo nezdrhnul, to je druhá věc. Protože já nevím, jestli warning rovnou znamená, že jako zdrhá, může, nemusí. A nebo jestli jako... Třeba varuje nás, že nás tam bere na parohy, až nás uvidí. I nad tím jsem přemýšlel, jakože, ale myslím si, že teda ne. Ale... Já tady nejsem, v klidu. Ježíš, já tady neprolezu. Dobře. Filipe, musím tě zklamat, já mám arejsky modré oči, takže... Patriota by zajímalo, jestli nesnímá ta hra zvuk z mikrofonu, aby zjistil, jestli neděláme hluk v lese. To by bylo docela zajímavý. Nechápu. Mám takový pocit, že to třeba dělal Alien Isolation, tohle, že si mohl mít jako... zapnutý mikrofon na PlayStation kameře, tuším. A když se jako třeba nahlas dejchal nebo takhle, tak si se mohl prozradit. Prostě
Tady vůbec nikoho nevidím, to je problém trochu. Toho mám asi lovit prostě do koho střílet. Hele, pojď, střídání strážně. Tady máš okay. Tohle. Došla ti trpěla. Moje půl hodinka prostě. Někde tady ale je. Ale jak říkám. Můžeme prostě. Se plazit. Ha. Tamhle. Vidím. Jasně, tak teď jsme jich trefili jenom tak, že a teď můžeš sledovat její stopy, ty krve do kvartné krvácí. Máš foťák, ten si vypně tě k ničemu. Musíš ho podržet. No dobrý, a teď jako... No běž, sleduj ty stopy. Další stopy, tady někde budou. Klidně rychle, když se nemůžeš bavit. No počkej. To zase jako pomalu, jo. Tady to jsou stopy, které vedou teda tam. No. Ale my chceme jako krvavý stopy, že jo? Jako... Tohleta zvěř teda běžela evidentně, ale furt si nejsem jistý, jestli to je ona. Co je tohle? Hovna. A nemohla právě se třeba ještě srachy jako... No nevím, to já si teďko nejsem jistý. Ukáknout. Ono záleží, co si dělal teď samozřejmě za ráno. Já když jsem tohleto... No, já myslím, že tam jako v tom popisu bylo, že to byla jako smrtící rána. No, ale já si tak myslím. Ale zároveň si myslím, že jsi na špatný stopě, měl by se spolně vrátit. No, teď jsem jako se dostal na stopu medvěda, že jo, takže... Takže necháš to mě zajímá. Prostě... Ano, tam to prostě mě teď nezajímá. Moment. Aha, tak to je taky kámen. No, já ti to říkám. Myslím, že to je medvědice s mláďotama. Máme jít do otevřeného prostoru. No, tam jsme zase vidět. Ale tyhle ty kůly prostě ten lovec prostě dejchá, jak já, když vylezu do schodů, prostě. Zasloužilej kuřák asi taky. Hele, je nervózní, já to docela chápu. Moment. Slyšel jsem zvěř. Já si myslím, že to byl ty, protože si přišel to po nějakým jiným... Po těch kamenech slyšel. Já myslím, že se tady teďka tře jelen o kůru. No tak. Haló. Jsem tady. Ne, co děláš prostě? Medvěd je někde v trapu. Tamhle. Co? Tamhle to vidím, sadu. Tamhle. No jo, a to není medvěd. To není medvěd, to je jedno, vem to. Čekej. Tak si na to lehni. Ježišmarja. No ale pryč prostě, to je fakt. Není, tady pořád, tamhle. Jo, taký tref teďkom přes ty stromy, no, frajere. Proč si na to nelehneš, sakra? Ježišmarja. Musíš prostě... Takticky. Mít ten instinkt lovce, že jako... Ten cíl ti neuteče, prostě jenom... Mu dáš ještě chvíli falešný pocit bezpečí. Jelen se tře o kůru v uvozovkách, jak z National Geographic. Neuvažovali jste o dokumentech? Mohli bychom se tím klidně živit. Stejně jako spoustu jinýma věcma, třeba lezením do výšek s pomocí kladiva nebo tak. Vidíš, já ti to říkal. Teď nevím, teda jestli jsi to trefil. Trefil. Jo. Tak dobře, běžel tam do toho, ale... Tak běž za ní. Protože to mě zajímá, já jsi teda... OK. Ne, tam, zprava. Krev. Tak takhle si měl stopovat i předtím. A, tady. Vidíš, já ti to říkal. Ale zase bez něj bys ji neviděl. Tak. No není úplně jako vzácná, ale dobře. No a trefil jsem jí dobře, že jo? Trefil jsem jí do plíce. No, super. Já si myslím, že pěkný. To já taky, tak dál. Já chci toho medvěda, to by se mi fakt líbilo, kdybychom ho našli. Tak dobře, budeme dohrávat, jak ho dokovat.
Cash můžeš teda používat na nový zbraně a nový vybavení. Ale bacha, proud. Je to stopa totiž teď koníš. Blbě to. Je to dobrý, protože vítr jde proti nám pořád. Hmm. Takže jediný, co je může vyplašit, jsou zvuky mého plížení v podrostu. A nebo to, že tě vidějí, že jo? Akorát si teda nejsem jistý, jestli... No, tak že ne. No jestli jako na medvěda máme dostatečný kalibr, že jo? Protože já vím, že na medvěda potřebuješ kulovnici medvědobejku, co měl Old Shatterhand. I když budeš trefovat jenom headshoty? No Old Shatterhand ho napřed dvakrát střelil pistolema do očí, do světel, a pak zasadil smrtící ránu svojí kulovnicí. Ne, pak ho myslím ubodal nožem dokonce. Jak David je prtlovec, teď já jsem taky na tom přišel, hned jsem ulovil. No jo, ale si zabil tu tutoriálovou mrchu tam. Si zabil. Alf říká, že medvěd může zaútočit. To víme, no. Já myslím, nebo... že třeba zase trošku jako je tady poškádlit. Mě zajímalo, jak zní vábnička na medvěda. Nemůžeš něco koupit třeba, podívej se teda přes to. Ale otázka je, kde teda? Já vůbec nevím vlastně ani kde. Zatím jsem nepřemýšlel. Tady ne, tady to jsou věci, které máš, některé můžeš koupit. No. No, to nic, nepotřebujeme. Jdem dál. No, tak jestli máš jako asi zastavit no, s nějakým tomtom a tam můžeš. Samozřejmě jsme se měli dělat ty mise, ale ty nikoho nebudou, když můžeme lovit medvědy. Mám si ještě jeden košíček a už to necháme někomu jiným. Jako mě třeba. Jo. Tak to by ale chodí přímo před mušku, chápeš to? To přece není spravedlivé. Jak mi chodí přímo před mušku? Ne, tak jako sorry jo, ale ty prostě jsi asi byl moc hlučný. Jdeme k jezeru. No ale ten krvácí ten, tak si ho... No tak samozřejmě. Určitě to napřed... není krev, tohle je zase místo, kde oni chrápou. Ne, to je podle mě krev. To víš, jo? Aha, tak nic. Krvácí středně. Otázka, jestli to byla smrtelná rána, nebo ne. Ještě, že nekrvácí střevně. Tamhle je. To možná máme. Taky. Půjdínka. Nemá nohy. Tak jsem jí ustřelil nohy. Asi. To je nějaký divný, ne? To k ní ten medvěd přišel asi dřív, ty jo. Kam jsem jí trefil, tadyhle? Zase, no. Pěkný. Spíš nějaká ta, co to je za kloub, jak se tomu říká, ale... Ale další stopy, vydaš po nich. To nejsou její. Medvěd. No to je medvěd. A ten zdrhal. A ten jde tamhle. Máme si koupit čtyřkolku, hele, taky nevím, jestli to tady je, ale jestli to tady je, tak si proč ne, no. Asi to budu hrát trochu víc. Jo. Nevím, tak je to docela jako meditativní záležitost. A máme že... diskovou verzi, nebo? Ne, máme. Ty vole, ty jsi to aktivoval k sobě, jo. Já jsem se tě na to ptal. Teď už to chci, ale. Přesně, stejně bys to chtěl akorát k tomu, aby si jako to vyzkoušel jednou. Tak jako si většinou pořizuješ všechny hry. Dneska jsem si koupil Nier Automata, abys věděl. Vidíš. Co dělá? Tak chtěl jsem si nabít, že jo? No. Jo, aha, no ale to je tímhle, akorát musíš mít zbraň. No. Kterou teďkon... Dobře. Trojuhelníkem se nabím. Tak. Přesně tak. To je fakt prostě já už jsem trefil, druhou. Ne, ty jsi to hrál půl hodiny. Ale tak netrefil si nic. Ježiš, Maria. Dobře, tak já aspoň ti sežeru všechno to cukroví. OK. Já už jsem měl dost a doma mám ještě tak asi 30 kilo, takže... Fakt? Máme, no, máme hodně. Můžeš přijít po Vánocích, nebo teda mezi Vánocema. 24. No to radši ne, tak to tam nikdo nebude. Tak... Už chápu, proč můžu přijít. Kromě mého pitbula Jidáše.
Počkej, ale to zase není to. Tyva, to nějaký muflo, nebo co to je? Jsou všude jenom tyhle ty jako ťapičky těch, ale já chci medvěda prostě. No, ten kingdom. Ty říkám, že tam byl nějaký muflo, nebo co to bylo? Ta stopa, to nebyl jelen. Ty zase budeš sázet prostě akorát na náhodu. Ne, sázím na náhodu. Sázíš, tamhle vidím další stopu. Teď se tadyhle vyloupneme z horizontu a určitě něco uvidíme. To není vůbec fér. Ale jo, jo. Vidíš, jdu po stopách. Tamhle na nás volá jelen. Kde ho nalákej svojí oblíbené. Mě se tady nutil do vábničky, sám si ji nepoužil ani jednou. To, je prostě to není tím, pravda, že... jsem předtím stál u šutru a vábil jsem jak... A přišla no, akorát jedna lesbolání. Jako neto a... Co? Lesbolání. Jako on tady na tebe volá něco, proč ho nezavoláš teda jako smířlivým tónem? Čekaj, jak jako smířlivým tónem? No tak chceš se pářit, ne? On je teda nějaký neklidnej, nebo jako je evidentně jako... A tamhle já taky vidím. Vidíš to prostě? No vidím. Ty kráso, ty říkám, že tady je muflon, nebo co to je? To je sop, ty vole, nebo los. Ty vole, tak ale tímhletím ho teda pak nesejmeš. Tam jich je celý stádo. Ty kráso, dobrý. No jo, a teď nemáme tu čtyřkolku, kterou bychom potřebovali. Ty už to zase moc chceš dělat fakt, ne, jo. To je... No ne, teď nám Alf psal, že si máme jako pořídit to. A třeba to myslel tak jako, že by se hodila, ne, že to tam jde? Já myslím, že to tam jde, že někdo psal, že jako tam čtyřkolky jsou. Hele, tamhle zase řve někdo. Medvěd. Toho medvěda prostě fakt... Toho medvěda musíme ulovit. Čí jsou tohle stoty? To jsou malý nějaký. No jasně. Tak doufám, že najdeme nějaký pořádný medvědí longo. Prostě... Okay. Čkej. Já jsem úplně teďka u vytržení. Dej mi termíček, prosím tě. Potřebuješ nějaký cukr na to? Přesně tak. To je adrenalin, tě. A dojďte pušku, sešněte hokejovou masku a běžte terorizovat místní středoškoláky na dílatě. Já bych mě neodazval tu pušku, abych je zkusil střílet taky, ale nevím, jestli by to šlo. Ne, tak ta hokejová maska a mačeta by asi byla dobrá, ale to je trochu jiná hra, hele. Aha, to byly hýbající se. To jsou hýbající se ty, ale myslím si, že kdyby si šel nic tam, tak sice budeš vidět, ale je to teda fakt docela dobrý místo jako obecně na to jako porozlídnout se po okolí, jakože ten medvěd by tady klidně někde mohl prostě chodit. Ten medvěd tady chodí, že jo, tady vidím, no to nejsou jeho. To fakt nejsou medvědí stopy, ale Filip Cooper, dva lovci na perníku, to nemůže dopadnout dobře. Vidíš to prostě, tobě lezou přímo jako prostě pod tu. Jak to, že tohle přežila? Ale ona určitě zemře. Koupila to hlavy nikam. Mě jako nelezou do toho, já se akorát chovám tiše. A... Ale mě si nutil používat tu blbou krabičku, které no to klidně, jako můžu taky používat tu blbou krabičku. Jak nespravedlivý tohleto. Stopy se dají i v PC verzi i vypnout, aby nesvítily. Hele, ale on tě cítí. Ale teda někde jako za tebou teda asi někdo byl, ten tě moc nemusí trápit. To se dá asi vypnout i tady, tam je nějaký nastavení, já jsem teda jako z prozaických důvodů to nechával být, protože prostě nejsem blázen. Ale zase věřím tomu, že jako koukat i po zemi a být jako pozorný z tohohle musí být docela dobrý, když to člověku třeba jde. Ale jak jsi toho medvěda, ty jsi ho ztratil prostě, ty nemáš jeho stopu. Já jsem neběhal. Ty jsi běhal, já to viděl. Hle, tady dobře, tak jsem běhal. No. Tak mi to dejte, já vám ukážu, jak je správný lovec. Ale ty jsi správnou holovce už ukazoval a dopadlo to jako tristně. Ale myslím si, že teď by si třeba jako mohl běžet, to je v klidu, protože stačí sledovat jeho stopy a tam prostě někde buď bude, nebo nebude, to je jednoduchý. Protože... Ale já se teďka snažím najít tu. Ty vole. Pozor. Ale to je asi on.
To není medvěd, ale to je ten los. No, teď to je jako ten von, který ho zdrefil. Teď já jsem trefil nějakou srnečku. Teď to bylo velký jak hovado. Nebylo. To byla samice od toho losa, nebo co to je? Jako losině? Ano, losině. Loska. Skoro jako třeba Joška. Když jsme u toho, tak se zdá, že Lucila skutečně totálně ukončila svoji kariéru. To by mě... Hele. Moc jsem překvapilo. Medvědí ty. To nejsou medvědí. To jsou medvědí. Medvědí. Podívej se, jaký jsou ty. Hele, ale právě teď šišky. Jsem tady někde je. Tamhle je ten, vidím. No jasně. To je to, co teď mi dáváte ty. Myslím si, že to je... Prostě nestřel to do prdele, jo. Headshot. Ultra kill. Myslíš, že to je... Ale ona ani tadle nemá nohy, prostě ten medvěd to tady obchází a vokusuje. Aha, dobře. Jo, vidíš to? Je... Tak to je totální sniper elite kill. S tím málem pohladil šušelku. Ne, to já jsem si byl úplně jistý. Tady jsme taky mohli zkusit příštím zvířeti vyřadit nějakou nohu. OK. Nevím, jestli to je úplně správná lovecká metoda. Já myslím, že to není správná lovecká metoda, protože... To nevadí, to zvíře se pak, to zvíře se pak jako trápí, že jo? To prostě nejde. No, tak ale jako do hlavy se taky nestřílej, to sorry. No, to se nestřílej kvůli trofejím, ale zase je to rychlá a spolehlivá... metoda. Vidíš? Dej to X, sem. X, no, tak si to vem, no. Ukážu vám, zač je toho správný lovec, prostě, takhle ne. No jenže ty teďka budeš kopírovat ten můj styl, samozřejmě, protože takhle jsem to hrál i doma, že já jsem neběhal jako blázený, když to trochu trapný, že bych klidně trochu zrychlil. To jsem na tebe zvědavej, teda, jestli něco trefíš. Co to je? Ale my jsme ztratili stopu toho toho, že jo, to mě prostě mrzí. Navíc, že jsi se dostal do příhodných oblastí, kde je všechno vidět. To budu muset o Vánocích vyprávět babičce, jak jsem lovil. Tak možná, aby si mohl přiznat, jako, co je tvoje babička záča, jak teda s tou myslivostí na tom je nebo není. Co? Byla to tajemnice mysliveckého svazu ve Strakonicích, ale měla plnou kancelář, prostě, tam měla úplně super věc, tam měla prostě medvěd. Ale medvěd šel na druhou stranu, prostě. Tak divně. Měl tam sádrový odlitky jako stop, který jsem mohl nosit do školy a takhle. A hlavně tam měla počítač, který já jsem doma neměl, tak jsem tam chodil hrát doma. No, o ní jsme vlastně už si slyšeli, že jo. Ale tak, jsem tady mladá, krásná, ne? Přece byste mě tady nenechali. Teď to zní jak nějaká poštolka nebo něco takového. Poštolka. Dobře. Klidně můžeme vyzkoušet. Prostě tak jako já jsem městský hejsek, mě tyhle ty jako já dělím z přírodu na jedlou a zbytečnou, takže já prostě tady ale teďkom budu teď jsem se dostal se na špatné místo, to je prostě fakt nespravedlivý. Tak pasti asi klást nemůžeme, ta hra se snaží pravděpodobně být jako jak to říct, korektní. Jsme hodní lovci, nejsme pytláci. Tak se i prodídám těma bitvema, teda, ale to taky vydává. Ale vsadím se s tebou o tamhle o pana Perníčka, aby diváci viděli, toto je pan Perníček. Že už nic neulovíš. Že už nic neulovíš. A mám na to těch 10 minut, jo? Máš na to těch 10 minut. Co tady všechno vystřílel, co bych tady asi lovil? Ježíš, když tam bylo celý stádo těch losů. Já chci někam zdrhli. A už tady letí nějaký střáp. Tady Kup nám říká, že můžeme zkusit najít kebab ve volné přírodě, ale David už kebab ve volné přírodě dneska našel. Respektive na hlaváku. Ano. Tak. Jsem se chtěl napojit, ale
To mě teda úplně teďko nezajímá. Tady jich je prostě strašně moc těch stop, to je špatně. Všichni samozřejmě svedli trochu ze stopy a ty jsi měl štěstí, že se prostě zrovna šli na lento. To nebylo štěstí, David, to byl skill. To jsou prostě geny, to nezapřeš. Krev není voda. To je všechno dobré k týdí. Já potřebuji někam jinam, potřebuji. Ha? Tady? Dobře. Tak, Alf tě nabádá, aby když už nic, tak aby si chytnul aspoň vlka. Bude sranda, až medvěd uloví mě. Sledoval jsi někdy takový ten pořad, myslím, že to běžel na History Channel, jmenoval se to Duck Dynasty, taký tý rodině jižanských buranů, která zbohatla tím, že vymyslela prostě ty nejlepší vábničky? Ne. Ty krása, to bylo úplně neuvěřitelné. Jestli vás baví jako tyhle ty věci, tak si to určitě najděte, protože... Třeba se vystřelil z té pušky, musím to, abych tady tak vábil. Alfa zajímá, jestli nás takovýhle hry baví. Já musím říct, že jsem jako nikdy žádnou takovouhle hru nehrál, ale jsem z ní dost nadšenej teda. Mě to taky baví, ale nevím, jestli na to budu mít jako z dlouhodobýho hlediska náladu. Že to je něco, co jo, se... Jo, X-Mafia si říká, že je přece jasný, že tam chodí jako pít k vodě, ne? Jako Davide, myslivna, ne hájovna. Jako já chápeš? Jsem nic neřekl. Já jsem to, byl, to byl takový lovecký pun. Já jsem akorát mluvil o tom, že tam je hodně stop, který mě teď můžou zmást. To je všechno. Já myslím, že si z tebe ty jeleni dělají srandu. No, já z toho ten pocit taky, ale... Tak Alf říká, že je škoda, že se tam nedá hrát za Beara Grillse, ale na druhou stranu to bychom museli pít moč neustále, takže... No, tak bych potřeboval sem dát nějaký claymore, aby si trochu pomohl, ale... Hele, Michal říká, že rada jen kvůli panu Perničkovi, který musí stát za to. Jakmile otevřeš mapu, tak uvidíš kolem sebe kruh, je to zvuk, který se šíří po výstřelu. Tam se zvěř už moc nevyskytuje, protože je vyplašená. Vím. Snažím se jít tak někam jako jinam, ale když zase jde trochu rychlejš, tak mi vyčítám, že furt jenom běhám, tak to si jako... Ale mě je to jedno, já se těším na pana Pernička. A Pernik stejně moc nemusím. Tady zase prostě co akorát k té vodě, že? Ale no, teď pije. Kde pije? No tamhle ti to píše, že pije. Ne, to je, že to je... Pan Péro se ptá, co kupoval David nad muzeem v podchodu. Sledoval jsem ho delší dobu, ale nevšiml si, co kupoval. To je docela děsivý, že tě pan Péro sledoval delší dobu. No, právě ten kebab. Jo, ty jsi říkal, že jsi ten kebab kupoval na hlaváku. Jo, já jsem byl na hlaváku, ne? Aha, dobře. Jsem ještě nekupoval. No tak luk a šípy nepoužíváme, protože nemáme, že jo? Prostě, vidíš to, já tady jako ani ne, jako že bych tady běhal nebo něco. Prostě tobě lezli přímo před tebe, jsi prostě šel, boom, srna prostě. Boom, mrtvá. Šel, boom, srna prostě. Co já? Jako já jsem pak smolář. To, ti říkám, že to není smůla prostě. To je instinkt, já jsem prostě věděl, kde se budou vyskytovat. Už si ho jdeš pokousat, jo, ne, pane Pěrničko. Ještě máš 5 minut, já ti důvěřuju. Ne, ty mi nedůvěřuješ, jen by ses nevsadil. Ne, já ti důvěřuju, že to jako nezvládneš. Aha. Jako taky jasný, že tam někde jsou, no, otázka je, že jsou teda asi všude kolem, prostě jenom... Ano, jsou všude kolem. Jenom ty, ne, prostě... Ne, prostě. Ty větve taky vydávají... Prostě to by bylo tak super, prostě. Kdyby takhle vypadalo PUBG třeba. Ty vole, starší. Ještě v té drávě vidím úplný hovno. Máme najít Bigfoota. Ježíš, nechte mě bejt prostě. Já se vypiluju a pak vám tady po novém roce předvedu začet toho lovení prostě. Z těch chudák David celý Vánoce bude rád jenom a tak. Musím to zvládnout, musím jim dokázat, že to prostě stojí za to.
No ale já jsem ti ukázal aspoň dvě scénky. Kde jsou? Kde? Ukaž mi je, dělej. Tak ta hra samozřejmě je podle skutečnosti, asi. Ale... Teda v případě Davidovo snažení bych tu skutečnost nechtěl zažít, protože se celý den flákat po lese a netrefit nic. Takový parchat prostě. Ještě pak přijít domů a zjistit, že pan Perníček patří někomu jinému. Ano, pro Davida bude DLC sběr lesních plodů. Protože očividně chytne fakt jenom toho vlka. No hlavně, ještě se plíš jenom po břiše, to možná chytneš jenom zájem vlčáku, kdyby si se šoupal po zadku, tak vlk je jasný. Teď budu tak dlouho, tak to neulovím. Poslední tři minuty. Tady není vůbec nic vidět. No to zní teda jako výmluvy, jo. Já se nechci vymlouvat úplně teda, ale... Teď jsem slyšel něco, co znělo jako Predátor. A to jsem si myslel, že tady v té hře není. Tak stopy vedou... Konečně aspoň stopy. Ale víš, co by tady mohlo být? Mohl by tady být Slenderman, to by byla sranda. Jsem z toho trochu nervózní, protože tady spíš jsou nějaký medvědi, ale... To je škoda, že jsme ho neviděli, toho medvěda, to by mě zajímalo, jak by ta konfrontace vypadala. Hele, pan Péro tě chce pozvat na pořádný gyros. Asi s dovolením odmít. Za dvě minuty už asi teda fakt nic neulovím, tak máš pravdu. Jeden říká, že je čas vydat bezbolestnou. Jo, to by chtělo, no, ten pořádnej rotačák. To by možná David i něco trefil. Tady nic není. Tak zkus vystřelit na zdař Bůh, třeba se zmlází ozve smrtící chropot. No vidíš, ale třeba Šotky říká, že lituje, že utratil všechny peníze, protože má chuť si tuhle tu věc pořídit. Mě to taky jako láká docela, abych se pak s vámi podívám, kolik to stojí, ale já mám pocit, že se to prodává normálně za cenu trojáčkový hry. A tyhle ty metálové zase běžejí, tady prostě nikdo... Nikdo není prostě. Ty 1200, tak to je na mě moc. Já ty zvuky slyším, kde seš? X-Mafias říká, že by se jako... Pan Péro říká, že nemáš mít strach, že tě jenom viděl po cestě domů a chtěl si udělat prdel, ale já si myslím, že to je právě to, z čeho má strach David, takže... Ano, z prdele. Tak, Ale ještě dáme tomu ještě 5 minut. Ale jako vem si perníček, prohrál se, protože je právě 14.00. Dobře. Tak. Víš, takhle se to dělá, prostě od hlavy. Střílej ty zvířata do hlavy. Teď jsem žádný neviděl. A nemáš mě tady poslouchat, že ostřelovač musí být trpělivý. A máš si vzpomenout na nepřítela před branami, kdež umání Vasilej nabral do pusy sníh, aby nikdo nezavětřil jeho dech. To tady nejde. Hele, my asi recenzi dělat nebudeme, jako už tu máme nějaký čas, nějak jsme se k ní nedostali, protože jsme řekli, že prostě nebude třeba, ale... Ale teď toho trochu lituju. Chtěl bys si napsat? Ne. To je... Prostě tohle už je fakt jako zoufalství, Davide. Ale jako, když nedělám nic špatně, ale prostě...
No neděláš, ale chodíš po lese prostě s tou bábničkou. O čem si nepřed... Hele, bejt po mým upřímně, tak se seberu jako běžím úplně jinam, protože tady prostě jsou starý stopy. No tak to, tak to udělej. No ale to zase budu kritizovaný, že podběhám, že jo? Hele, Shotkiss říká, že za sebe udělal dojnou krávu a pořídil si Switch, ale já myslím, že to udělal dobře. A... Hrál bys tam tohle? Cože? Tohle? No jasný. Tak tohle bych hrál úplně kdekoliv. Ale říká, že by si teda na ten Switch radši pořídil Mario & Rabbids za ty peníze, což mu asi schvaluju, protože to je... Jo no, ta recenze se prý píše sama, byla by to relaxační procházka po lese. David by mohl oprášit starou klasiku a začít to slovy milá vrbo. Tam mě někdo viděl, já jsem tady teď úplně to, ale to, to mě zase tak nevadí. No dobrý, tak teď o tobě ví půl národního parku, protože si chvíli běžel. Přesně. No a tak teď už vzpomínám, že tady nikde nikdo je, že opřímně jsem se tady plížil prostě hodinu a... Jo, recenze na Farming Simulator pro Switch bude. Stopy. Vidíš, takhle bych si prostě našel stopu a šel. Máš tři minuty, kámo. Tak ukaž, co, co v tobě je. No já nic neulovím, že jo, to je prostě jasný. Ty o mě už taky vidí, prostě to vřiti. Já jsem to podělal. Prostě ty... Neměl jsem ti to dávat vůbec. Prostě. Vypadalo by to, že... Ale říká, že by to chtělo ještě jeden díl, takzvaný endgame, konec... polovníkou v Čechách, což nevím, co je, ale třeba nám to ještě osvětlí. No já si skoro myslím, že bychom se k tomu někdy ještě vrátit mohli. Pokud to opravdu natrénuješ přes Vánoce, tak bys nám mohl ukázat, co všechno ta hra nabízí, jestli se tam fakt dá jezdit na čtyřkolce a tak dále. Možná za to i stál. Tak tenhle ten skřik je teda jako varování, jo, dobře. To je taky docela dobrý místo prostě, ale nikde nikdo. Tak, Sniper Krtek se ptá, co lovíme, ale můžeme ti ubezpečit, že v tuto chvíli vůbec nic, protože hraje David. Si myslím, že všechny zvířata to odpískali a řekli si, OK, v pohodě, můžeme se jít natáhnout, protože sezóna skončila. Ne, já chci někoho ulovit prostě, jak dalších 5 minut ještě tady budeme. Jasně to totiž nedáš na těch 5 minut, tak jestli budeš mít fakt větší štěstí, jako dát ženy určitě, že ty bys tady zase něco ulovil. Prostě, no, to se pejš. Proténa, že jo. Za tu chvíli, co tady teda jako to, jsem neviděl ani jedno zvíře. Chápeš to? Chápu. To je rukama. To není rukama prostě, ta hra se proti mě spikla. Vůbec nic. Hele, Sniper Krtek ti říká, že máš ulovit aspoň nějaký strom, tak si vystřel. Máš poslední minutu, teď už je jasný, že jako... Ne. Ježišmarja. Shotkiss říká, že na Switch nemá ještě ani obal, tak to by ho mohlo potěšit, že zrovna dneska spustíme ve spolupráci s Conquestem soutěž o obaly na Switch. Hmm. A když se David trošku tak jako... No, ukážeme to potom, až budeme ve studiu. Tak klidně si to nachystej, já ještě můžu lovit mezi tím. Tady překážíš, ale. To nevadí, vždyť já. Aspoň to bude vypadat, že tady nejsem. Bavte se ještě nějak jinak, já ještě chci lovit. Já chci zastavit a sledovat. Ne, musím už končit, no. Protože za chvíli bude další vysílání, takže... Ups. Sledovat nějakou louku. Tak kde jste? Tak bych mohl stát týden prostě, ale já nic bych tady netal. Tamhle, já ho vidím. Parchante, stůj. Tak, Nightmare, já jsem Enter the Gungeon na Switchi nehrál, já jsem teďka dlouho na Switchi nic nehrál, ale možná se na to podívám ještě přes Vánoce. Já jsem teďka brousím zuby na The End is Nigh, protože mám rád tvorbu Edmunda Macmillana. Mimochodem, to už se nepočítá, jo, protože... To nevadí, já jsem stejně to netrefil. No jasně. A jenom si to chci potvrdit a skončíme, jo.
Takže... Tak, šotky si ne, rejpavé komentáře, rejpavé komentáře v chatu tě naopak oddálí od výhry. Ale já už nás teďka přepínám do studia, nebo ty to ještě chceš jít zkontrolovat, jo, jestli jsi to trefil. Říkáš, že jsem ho netrefil. Že já bych chtěl, aby teďka tady na nás vybafnul ten medvěd, to by bylo tak skvělý. Kojot. Ano. No, kojot. Stopy kojota. Ale já jsem ho prostě fakt netrefil. OK. Jak jsem ho nemohl trefit, když jsem jít přímo na něj? No, protože... Asi jsem přijel slepejma prostě. Protože hashtag David. Tak. No, já doufám, že jste si tohle naše lovecké okénko užili stejně jako my. Za zhruba hodinu, tuším, je to tak, se tady uvidíme znovu. Tentokrát v trochu vánočnější atmosféře, protože budeme hrát retro Jazz Jack Rabbita z roku 94, a to epizodu Holiday Hair. A my během chvilinky spustíme soutěž o tyhle ty krásné obaly na Switch, který nám poskytnul Conquest, Zelda Mario, Splatoon, Skyrim. Všechny jsou krásné, všechny bych je chtěl upřímně, takže se máte na co těšit. Já jsem tak nasraný. Já vím, Davide. Já. Ale každý den není posvícení. Mějte se moc hezky a nikam, nebo neodcházejte moc daleko, protože se ještě dneska uvidíme. Já tak jdu ulovit. Čau. Čau.